Dámy a pánové, vítám vás u zřejmě posledního dílu mojí Let's Play série hry Watch Dogs Legion na kanálu Jekyll Haven's Den. Pokud mě ještě neznáte, jsem Jekyll Haven a patří mi tenhle Let's Play kanál. A proč říkám u posledního dílu? Protože v minulém díle jsme zjistili, že další mise, na kterou půjdeme, bude nejspíš poslední a taková, která ukončí herní kampaň, respektive hlavní mise, která probíhá celým příběhem. Takže jdem na to. London, this is Zero Day. Nice to finally meet. Those little bombings a few months back were my way of saying hello. Now we'll really get to know each other. All that technology you've come to love so well. Texting your nan, driving your car, pumping your heart. It's all about to turn against you. Tonight, your modern world will become a living hell. I don't expect you to understand this, but what I'm doing is good. Destruction is always the cure. Tak počkáme, co nám Bagley bude chtít říct. Right. Pay attention, everyone. This is big. I've uncovered what the Drill Britannia patch is for. It's for me. Zero Day, aka Sabine, is using a Bagley OS update that will allow me and all other Bagleys to simultaneously access any vulnerable systems connected to CTOS. My OS is integrated into core infrastructure across Britain, power plants, airports, hospitals, banks and the like. Once I access these systems, the patch will make me compromise them to the point of failure. The cumulative effect means the complete collapse of London and likely the country, which I suspect is her goal. Sorry to be the bearer of bad news, but the update is already spreading. Sabine thought of everything. Is there a way to, I don't know, kill every Bagley? Your callous nonchalance about my death may actually be the answer. We need to get into Brocotech. Exactly. You have to destroy the servers that host me and take down the Bloom network at the same time, so I can't access my backups. One of you get to Broker, and one of you get to Bloom Tower. I'll explain on the way. Takže Bagley chce, aby jsme ho vyřadili a musí to být zřejmě týmová práce, takže nás na to bude víc. Sabine chce zničit celou zemi, takže ji musíme zastavit, než se ten update rozšíří. Drill Britannia has been triggered. There are now millions of me's destroying London infrastructure. You'd better get on with this murder. Fuck no. We can't kill Bagley. We need him. This is no time to get sentimental. It's a sacrifice we have to make. There are countless lives on the line here. Okay. Go to Bloom Tower and kill Bags. This is so messed up. How are we doing this? Coordination. You need to get to the tower and take Bagley offline. But that won't stop the attack on its own. His Brocotech servers will begin a reboot immediately. Taking him offline provides a short window for another operative to take down his servers permanently. Teamwork, fam. Do your shit, pass the baton. I respect your wishes, but I really don't like it. I'm going to, miss you, Bagley. Tak jo, jdeme na to. Musíme se nejdřív dostat do Bloom Tower. Protože sedíme v autě, zřejmě to nepůjde rychlou dopravou přes město. Better hurry. I've already scrambled medical supply chains. Hospitals will be non-functional. No, tak jak to vypadá, město se začíná hroutit. Infrastruktura padá, protože Sabine narušila Bagleye, co ovládají město. Tak se tam budeme muset dostat autem a zřejmě se nám v tom budou chtít snažit zabránit. Jo, jako třeba teď s tím autobusem. A tady s nákladákama všechno to řídí počítač. Je to vlastně jako v prvním Watch Dogu, kdy se Aiden snažil zastavit toho hackera a šlo po něm celé město. While you're out for a Sunday drive, I'm busy shutting down air traffic controls. I'm sure that will be just fine. Když hacker se ovládal celé město, tak použil všechny jeho nástroje proti němu, jako teď. No takže Albion bude mít teď hodně co dělat, tak snad nepůjde po nás.
Ty to myslí vážně, že nás chtějí dostat. Draw Britannia is a very creative virus. It had me facial IDing every infant in the country through nanny cams and given them all criminal records. Ty Bagleyho ty systémy začínají hodně ovládat. Vida, zdá se, že už jsme tady. Tak teď se dostat dovnitř, pojedeme to tam rovnou autem. Precaución, la seguridad en la Torre de Bloom es insolmente alta. Translation, please? Sorry, language settings fuck up. I said, caution, security is unusually high at Bloom Tower. Takže Bagley už nám začíná mluvit i španělsky. No jo, ten vir ho začíná ničit. Tak sebou musíme hodit. Tak kde pak zaparkujeme. No, dojeli jsme. Musíme pěšky. Tak jo. Ochranka tam je a jí docela dost. Tak jak tam vrazíme? Kdybychom nahodili masku a vzali to prostě samopalem všechno. Nebo zkusíme nejdřív něco vyřadit na dálku. Ale ten výtah možná ručně přivolat nepůjde. Není čas, tak tam prostě vrazíme na tvrdo se samopalem, respektive s útočnou puškou, to je teďka jedno. A prostě to tam vystřílíme a bude. Hopla. Sakra, trochu vedle. Tak tu máš. Ajaj, někdo stál vedle mě, kruci. Tak teď už po nás jdou. Rychle, sakra, jít rychle. Do pytle. Tak to vypadá, že nás čekali, je jich tady pěkně dost. Neviditelný, chcípněte, parchanti. Máš. Do háje. Ale dobrý, naštěstí nás to pustilo, že můžeme tu misi jednoduše opakovat. Že o operátorem tak nepřijdeme, musíme hrát s těma, co máme, protože nám to nedovolí vyměnit. Takže to je možná. Tu máš. Znovu a lépe, tentokrát ostrýme. Sakra, Riot dron. Tak rychle sundat. Tu máš, zatancuj. Sakra, musím dostat tamhle toho drona na zemi, než se zpamatuje. Do prdele, chcípni. Sakra. Sakra, to bylo. No počkej. A tam ten má kartičku, tak pojď. Neutečeš mi s tou kartou, já se pro ní stejně dojdu. Sakra, cípni ty droné. Dobrý, a rychle pryč z dosahu toho plynu. Dobrý. Sakra, pořád tam ještě někdo jde. Jo. Tady ještě pořád ta karta, kterou jsme nesebrali, a samozřejmě plyn. Do háje. Rychle stáhnout. Běž, musíme zůstat v dosahu toho plynu, ale už se rozptýlil, tak paráda. Ty pitomci sem ani nešli a vůbec mě nehledali. Tak, jdeme dál. Rychle tam proběhnout, než se mě někdo všimne. Tak zkusíme to vzít tady zadem. Hop. Tak jo, projdeme to tady přes ty kanceláře. Určitě si nás nevšimnou. Tak jo, je to tamhle. A tyhle asi jen tak neodejdou, těch se musíme zbavit. Musíme se mu hlavně toho kapitána, aby nezavolal posily. Sakra, že by nás někdo viděl? Ne, zdá se, že zatím ne. Tak pojďte, tu máte, dobrý. Posledně zavolej, zatím. Rychle narušit a sejmout.
Jo, máme ho. Ještě jeden granátník. Sakra, někde za náma. Toto sklo je prostřelitelný, ale nevysypalo se, to je divný. Sakra, plynový granáty. Rychle pryč. Tak pojď, ty parchante. Ne, prostřelit to nejde. Tu máš. Hehe, bum. Nemáš si hrát s tím granátem, když po tobě někdo střílí. Tak to by bylo. Tak rychle přivoláme ten výtah. Okay, I called the lift. I'll let you know when I'm up. Don't leave me high and dry, yeah? Someone has to be at Broca to disable the servers. Tak dělej, přivolej ten výtah. Honem, downloaduj. Už to skoro bude. Dělej. A máme to. Výtah jsme zavolali. Tak vzhůru nahoru do věže. Ale někdo musí ještě vyřadit ty servery v Brocatechu. Zdá se, že už se tam přesouváme. Tak jo. Tentokrát máme Liach, s tou se tam musíme dostat. A už jsme vlastně tady. Here we are, standing at death's door. It's my death, so I don't know what you're getting all poetical about. Brocatech. Our old friend Sky Larson lives on through her grotesque corporation. If my research checks out, Bagley runs extremely hot. It requires a massive cooling system. Damage the coolant tanks and it should trigger emergency access to the servers. Tak jo, takže vypadá to, že Bagley při svém provozu produkuje řádný teplo. A na to potřebuje pořádný chladící systém. A ten když vyřadíme, tak by se nám měl otevřít přístup k serverům, aby se náhodou neusmažili. Tak jo, tak se tady proletíme na dronovi a uvidíme, co najdeme. Tak jo, ty nádrže jsou tamhle. Hlídá to tam banda dronů, tak si půjčíme tenhle ten válečnej. Jo, pěkný. Bitva. Tak sválně, jdete rozstřílet? Au, sakra, to už tolik zbraní po mně se nestřílilo. Hezký, stačilo vystřelit do toho ovládání. A jdou po nás posily, tak honem. Rozstřílet. Dobrý, tak jo, bude to i dronem. Sakra, cípni, hajzle. Tu máte raketky, parchanti. Tak co bude to? Sakra, jsem nechtěl pohnout tou dodávkou. Do háje, vyřadili válečný dron. Musíme se tam dostat jinak. Musíme tam prostě přeletět a přistát na střeše. Jo, to byste měli najít a nenajdete. To tak oni si všimli, že jim někdo hacknul ten bojový dron a nevšimli si druhýho stavebního dronu, který tam lítal nad střechou. To jsou dobrý dementi, takže ta umělá inteligence těch postav je taky nic moc. No, tak je to tamhle dole, tak tam bude muset nějak přeskočit. Hop. Jo, jasně, ani to tady celý neprohledali. Typický. Počkáme radši, než odejde, jsme na sebe zbytečně neupozorňovali. A s neviditelností to vypnem. Tak teď to udělá pěkně, bum. It's in your hands now. Take him offline. I'll head down to Bagley's brain servers. Nebo možná ne. The transmitter at the top of the tower receives data packets for my updates. If you want to trace the packet signal back to my main servers, just climb the tower to reach the transmitter at the top. No, tyjo, v Londýně už to začíná opravdu vypadat jak ve váleční zóně. Now this is the kind of shit I signed up for. Tobě se to snad líbí, Šušemu. I'm gonna miss the stunts you bring into my life, Bagley. But not that much. Tak jo, tak nás čeká šplhání na věž. Oh dear, the path to the transmitter up top is locked off.
I have a solution. Using a drone to force the fins to change positions will place them in an error state. That will allow you to request that the access door be unlocked for routine maintenance. Good idea, Bagley. Time to fiddle with the signal controlling the fins to unlock access to the top of the tower. No, tak to vypadá, že přístup úplně nahoru je zamčený, takže nás čeká další hackovací hra. Kde bude muset přenastavit, nevím, něco na té věži, aby nás to pustilo vejš. Aby se otevřely ty dveře, co tam jsou. Tak to musíme tady tím dronem vyhákovat. Jo, tamhle odemknout. Brilliant. You've manipulated the first set of fins. Keep going. Jak potom, až bude hra končit, tak si dovolím přidat své další amatérský zhodnocení, jak se mi hra líbila, jak se mi nelíbila a zhruba co si o ní myslím. Ale teda nečekejte něco speciálního, nejsem žádný profesionální recenzent. Tyhle ty ploutve se furt nechtějí otevřít. Dělej. Jak se to nechce otevřít, sakra. Bych to nejradši rozstřelil a ten dron nemá žádný střely. A tamhle ještě něco. Není přeplýho zřejmě. Jo, tady odblokovat. Wow, those fins do look off. You have a knack for messing things up, don't you? Keep doing it. Dobrý, rychle ještě tamhle přehodit. Jo, tam ještě nahoře přehodit. Jo, odemknuto. You've issued a scan of the fins. You'll need to wait while the system flags them and triggers a maintenance request. Tak jo, tak nehackovat ten vstup. A load of drones are about to pull up on your position. Watch your ass. Yes, try not to die. The scan must complete to unlock access to the top of the tower. No pěkný, takže teďka nám jede hackování a jdou po nás drony. A není jich zrovna málo. Tak do nich. Au, sakra. Do háje. Musíme zmizet. To bude kombinace všech dronů, co jsme tady viděli. Včetně těch bojových. Tak rychle vyřadit. Sejmout. Nějaké musíme zase nahackovat. Cípni, aerodrone. Sakra, ty malý bestie jsou fakt rychlí. Tu máš. Dobrý. Zatím po nás našel ten s raketama. Rychle munici. A to se může změnit, může tady být každou chvíli. Dobrý, další dole. Další malej dole. Sakra, granáty, honem pryč. Sakra, úplně do prdele to bolelo. Rychle pryč. Sakra, když tady je. Sakra vedle. Do háje. Rychle nějaký. Tu. Sakra. Ne. Tu. Tak to, aby jsme rychle ukradli nějaký dron a fofrem. Tak jo. No. Do háje to nám nepomůže.
Dobrý, radiodrom na chvilku vyřazený, tak teď ten malej. Hop. Elektromagnetismus zabere vždycky, vy parchanti. O, sakra. Máme tady další letku. Cítni. Dobrý. A do háje. A už tady máme velkou společnost. Dorazil antiteroristický dron. Tak musíme doufat, že na nás hnedka nevypustí rakety. Tak si jeden unesem a jdem na to. Tak jo, tu máte. Jak vám chutná vlastní medicínka, parchanti? No, a škoda, že nepřiletěl dřív. Už jsme je mohli sejmout všechny. Tak jo, tak věž se nám otvírá. Tak co pak najdeme na vrcholu? That's done it. The tower fins have registered as damaged and the maintenance ladder has unlocked. Wicked. No výborně, tak stačí vlízt nahoru a pokračovat dál. The transmitter is just above. Reach it and take me offline before I destroy the entire... No jsem omylem přeskočil, byl jsem moc rychlej, no co se dá dělat. Suspending transmission. Activate the next terminal to take me offline. Co se to děje? Další terminál? Něco nehraje. Ale koho pak to tu máme? Naše zrádkyně Sabine. Pozoruje své vlastní dílo zkázy. A kruci. Shit. To je ta jídelní ochranka, co zlikvidovala Daltona. You just can't get enough of me, can you? Or are you just incredibly stupid? Do you want me to access the transmitter while you socialize? Yes. Yes! You're incredibly stupid! Wonderful! I see DedSec hasn't changed its brand. You'll need to stall for time and remain near the transmitter unit. Yeah. So you updated Bagley and made him go all crazy. How does that fix anything? Fix? Well, you think we can fix this? What with crypto-anarchism, protesting, doxing? Optics are glorified cattle tags. Albion shoots civilians in broad daylight. Snitching is now a means of survival. No, you skids can't fix anything. No, you're wrong. We're fixing things by stopping people like you. We're watchdogs, and we'll never stop making room for good. And you're the arbiter of goodness. Let me ask, how many have you killed since DedSec restarted? See? A tiny tweak in your philosophy and we're on the same page. The tower's fins must be collapsed to complete the trace. I cannot initiate this hack, but you can. You saying what I think you're saying? That we should get the band back together again. Oh, sweet, but no. I'm saying I was in denial too. Shackled by their technology, their morality. But my hard reset wipes the slate clean. So we can all start again. I'm sad you won't be around to see it. Vážně? To se teprve uvidí, Sabine, kdo u toho nebude. Možná spíš ty. Příjemný let. How's that for wiping the slate, bitch? No tak zrádkyně Sabine zhynula pádem do hořícího pekla v Broukatech. No v Broukatech ne, to je blbost, v Bloom Tower. Tak jo. Is this place creepy on purpose? These data containers are alive with cognitive activity your fleshy human mind can neither comprehend nor ever hope to equal. Where's your container? There are so many and they look the same. If you disable the data center's cooling system, it will trigger an emergency shutdown to prevent overheating.
This failsafe ejects 4 of my data containers containing key systems. They will be visible, allowing you to manually destroy them and stop the update. Tak jo, takže v Broukatechu musíme vyřadit chladící systém a tím najdeme Bagleyho datový kontejnery. What now? Destroy the temperature regulators to trigger the automated shutdown procedure. Okay, I'm on it. Tak jo, vezmu si nějakou zbraň a jdeme na to. Musíme vyřadit 2 regulátory teploty. A když přestanou fungovat, tak teplota asi hodně poroste a Bagley se usmaží. Aspoň z části. I apologize in advance, but I'm about to start attacking you. What the hell? I'm afraid I have no choice but to defend my core servers. It's a hard-coded security protocol. Nothing personal. Good luck. Oh crap. Jasně, Bagley má v sobě natvrdo funkci, že když se někdo pokusí něco dělat s teplotou, tak se začne automaticky bránit. Takže sem zřejmě dorazí bezpečnostní síly, tak musíme dělat rychle. Tak honem. Now you've done it. Security forces are converging on your position now. Oh, do you want to bet on whether you or me will die first? Ne, o tohle se s tebou Bagley vsázet vážně nebudu. Ještě čistěji jsme nastražili ty pasti. Tak, přebít. Jo, vážně. Pasti... No, sakra, neviditelný. To bolí, co? Bude bolet ještě víc. To máte. Sakra. Jo, dobrý. Jo, vylečeno. Tak se schováme. Zkusíme trochu obejít. Tak vystaneme ten druhý regulátor teploty. Ještě munici. Tak jo, druhý regulátor teploty máme venku, tak teď je jenom zničit. Někdy bychom se měli zbavit asi té ochranky, ale ta zatím neví, kde jsme. A někdo už šlápnu do další pastičky. Jo, nemůžu mě pořád najít. Tak zničíme ten regulátor. Jo, tak jeden je pryč. Musíme ještě ten druhý. O, sakra, už ji máme tady. Do prdele. Cípněte, cípněte. Jo, dobrý. O, sakra, další. Tu máš. To bylo pěkný. Jo, tak si pro mě pojďte. O, sakra. Ty na mě brokovnicí, jo? Tu máš. Jo, dobrý. Honem pryč. Dochází nám hodně rychle munice. Jo, to si pište, já vám tady připravím fucking hell. Rychle se schovat. Honem. Cípni. Já nehodlám utíkat, já to tady hodlám zničit. Tak jo, regulátore číslo 2, pojď. To by bylo. To teď? Oh god, Bags, you're glitching. Yes, it is getting harder to think. I'm almost down to your level. Sakra, už jenom náboje. Tak se na to vezmeme hřebíkovačku. Okay, I'm on it.
Tak jo, takže musíme se dostat k servisnímu dronu. Ale máme tady ještě pár lidí z ochranky, kteří nás tam budou chtít pustit. A už po nás pěkně střílejí. Tak jo. Tak se na ně vem hřebíkovačku a do nich. Trefa. Bolelo to, viď? To máš, hajzle. Se stavebníma dělnicema si nehraj. Někdy mají totiž po ruce ostře nabitou hřebíkovačku. Tak jo, další pána hřebíkovanou. Hezký. No, je to trošku nerealistický, že to fungovalo i přes tu neprůstřelnou vestu. A ostří klozeť. Museli být extra dlouhý a extra rychlý hřebíky. Asi kvalitní výroba. Tak jo, tak otevřeme si přístup k servisnímu dronu. A už je tady. Tak jo. A jdeme vyřadit 3 Bagleyho nejdůležitější servery, na kterých má všechny data. Takže jak vyřadíme poslední, tak Bagleyho zřejmě zabijeme. Ale nemáme moc na výběr, protože pokud Bagley nezemře, respektive nebude vyřazený, tak se rozjede ten jeho virový peč a zničí celou zemi. Tak jo, tak první server. I'm not worried, you understand? It's just that projections indicate a severe decrease in your efficiency after I'm gone. Tak pak je ten druhý, tamhle. You taught us well enough. Thank you. And I'm sorry I said I shagged your mums earlier. I just thought insulting you would make this easier. Druhý server. Registration detected. Identify yourself. It's a shame. I had a list of goals that's never going to get accomplished. Now I had such plans for Dutzer. Send us your plans and we'll make it happen. Promise. Oh, don't be stupid. You wouldn't know where to begin, turning into a cyborg hive mind. Poslední server. Finally get back to what really matters. Solving the mystery of Zero Day. Checking archives for corrupt files. I just scanned data from my first successful DedSec recruit. You're a softie after all. That's like keeping our baby photos. Correct. It seems, however, that I am not immune. Tak to byly 3 klíčové servery. Už jenom ten poslední. Will be the same as the others. No, it won't. Yes, you simply Tune. No. This one means you die. It's what needs to be done. If you're worried about me, rest assured I was reprogrammed to serve DedSec, and this serves you. And London. So please Allow me to fulfill my purpose. help you. Je třeba zabít Bagleyho, aby jsme dokončili misi. Tak s Bohem, příteli. Logic error. All of me is entering shutdown. We were a bloody spectacular team. Error 21255. Language processor. May I stop this operation? Oh, Bags. I wish. Just focus on me, all right? I have new thoughts. Where do AIs go when they die? Will I upload to a cloud? Perhaps I will see you again as a component in your motorized wheelchair when you are old and grey. Try not to worry, Bags. Ignore those thoughts. Think, thought, idea, memory. Bradley loves strawberries. Rowing. Arthur, the one that got away. What does this mean? The one that got away? It means losing someone you love. Am I getting away? Yes, Bags. You are.
No, tak vážení, to vypadá nakonec hlavní dějový linky a zdá se, že i konec mojí Let's Play série na hru Watch Dogs Legion. Tam tady běží závěreční titulky s památkou na padlý operátory a zvláštní, že tam nejsou všichni, protože třeba Duncana Váse to tam nedalo. Ale to je teďka jedno, tak se pustíme do malého závěrečného hodnocení hry Watch Dogs Legion. SIRS has issued a stark warning. The Metropolitan Police is moving to regain a foothold in London, led by a passionate new Deputy Commissioner, Caitlin Lau. Lau says she won't rest until the Met's dignity is restored. Of a Kentish Town Council estate have declared their public housing project a no-Kelly zone. Organisers claim they are forced to take safety into their own hands because of Albion's total lack of... An ex-Albion engineer, Hamish Balaji, has blown the whistle on yet another Albion scandal, this time involving a backroom crowd control robot program. Citizens continue to leak evidence of abuse of power by Albion and corruption within SIRS via the DedSec app. Thousands of pictures, audio and video recordings seem to implicate the dark web entity known only as the 404 are stepping into the daylight, releasing evidence today of a bombshell money laundering operation based out of the British Virgin Islands. Corporate watchdogs praise the group for checking the power of a once untouchable corporate elite. And another clash with Albion units in support of the so-called DedSec resistance. The group itself has been conspicuously quiet since the Bagley attack, leaving many to ask, has DedSec disappeared once again? Takže nyní k mému malému závěrečnému hodnocení hry. Takže nejdřív vezmeme, co se mi líbilo, teda plusy. Hodně se mi líbil nový prostředí hry, který se odehrávalo už mimo území v USA a dokonce v Evropě. Bylo to ve Velké Británii, takže není to úplně tak daleko. Dál tam byla možnost hrát za víc postav než jenom jednu. A nejenom z toho důvodu, že vás na ní hra automaticky přepnula. To se stalo teda až na konci, ale v průběhu hry jste se mohli postavy libovolně vybírat a mezi nimi i přepínat, což hodně oceňuji. Dál se mi samozřejmě líbily jízdy na dronu, kladení různých plastíček, jako třeba ty EMP mini. A samozřejmě nový příběh a nový mise. Tak to je k plusům v zásadě asi všechno a jdeme rovnou na mínusy. Takže, co se mi na hře Watch Dogs Legion nelíbilo? Byly to hodně se často opakující typy misí nebo mise při rekrutování postav. Jako třeba když jste někoho rekrutovali, tak jste pro ně museli něco udělat, museli jste někam dojít, něco ukrást, někoho zabít. A tohle se opakovalo pořád při každém náboru. Dál to byly hodně častý chyby hry, jak v umělé inteligenci, tak častý grafický výpady obličejů při výběru postav. To jste si možná mohli v předcházejícím videu všimnout. Další mínus, nemožnost nákupu vlastních zbraní. Ve Watch Dogs 1 i 2 tahle možnost byla. Další mínus byla nemožnost ukrást zbraně protivníkům. Opět srovnání s Watch Dogs 1 a 2 tyhle možnosti tady byly. Nechápu teda, proč to nepřidali. Že by z důvodu, že teďka v Anglii je sehnat si nějakou střelnou zbraň téměř nemožný? Možná, ale je to jenom spekulace, to nechme na někom jiným. No a co se mi hodně nelíbilo, byl jízdní model Watch Dogs. Ten se snad od prvního nezměnil a je to teda špatný. Další, co se mi nelíbilo, byla nemožnost ovládat dopravní signalizaci, takže semafory. Když jste třeba ve Watch Dogs 1 i 2 spustili na všech semaforech zelenou a způsobili jste krásnou hromadnou nehodu. Samozřejmě můžete i tady ve Watch Dogs Legion ovládat i auta, což bylo možné i v předcházejících dvou. Ale ty semafory to prostě nenahradí. A co se mi ještě hodně nelíbilo a nelíbí, tak to jsou mikrotransakce. Pořád vás to nutí si něco kupovat, hlavně skiny postav, možná i nový postavy a podobně. Ale co na to říct, to je prostě Ubisoft. A dál, jestli bych doporučil hru si zahrát, tak pro někoho, kdo zná nebo ho zajímá příběh takovýhle hackerský, ne úplně adventury, tak ať si to klidně zahraje. Já osobně jsem byl hodně zvědavý, jaký bude další díl
A v něčem jsem byl překvapený, v něčem zase ne. Ale jak jsem říkal, hodně se mi líbilo nový prostředí hry. Tomu, kdo nezná předcházející 2 díly, bych určitě doporučil si hru zahrát. Vyšlo teďka dokonce rozšíření, kdy si do hry můžete přidat vlastně další mise, kde bude i Aiden Pierce a Wrench. Takže budou vlastně crossovery ze 2 předcházejících dílů. Já osobně jsem koupě tohohle datadisku nevyužil a využívat asi ani nebudu. Ale rozhodně tu přibyly pak další updaty, a to je třeba update PvPčka, a tam moc nehraju, a zombie update hlavní linky. Ne, to je vlastně taky PvPčku. Tu budete bojovat proti zombíkům jako třeba v Call of Duty. A máme tady zdá se dovětek, tak se na něj podíváme. It's totally trashed. Yeah, let's just chop it up for parts. Don't chop me up! Bagley? Bagley, is that you? I'm Bagley, your personal assistant. I make life easier in many ways. If it's fun you're after, there's a wine and cheese expo in Notting Hill tonight. There are several artisan ice cream parlours in the area and... Oh my god, is that really what I sound like? Today's forecast calls for 34 Albion assaults, 59 deportation raids, 857 terabytes of personal data stolen, and 1 resistance group of sulking, whinging, frankly pathetic operatives. May I suggest you quit feeling sorry for yourselves and get back to unfucking London? Yes! Yes! Bagley is back! He's back! Teda Bagley, ty umíš potěšit? To se probereš a vstaneš z hrobu. Tak jo, takže jsme dojeli nakonec hlavní linky. Bude nás čekat ještě něco dalšího, když teďka víme o Baglim, že je zase zpátky. Hello, when you have a moment, could you pop over to my terminal? This is sort of awkward, but I don't feel well. Fine. A zdá se, že jo, spustilo nám to nějakou misi, najděte Bagleyho. Tak zjistíme, co po nás bude chtít. What's up, Bagley? Right, I have some disturbing news. You see, I've been thinking. Yes, and? Well, I don't bloody think, do I? I'm a super intelligent AI with a constant connection to all human knowledge. I don't have thoughts. I have load times. But after everything I've been through, dying, seeing all those people whose brains Sky Larson scooped out and turned into AI, being reborn, it got me pondering the nature of my own existence like some kind of Renaissance aristocrat who's grown tired of buggering the servants. I don't think I've always been software. Wait, you mean you might have been human? Like I said, disturbing. Since we visited that lab, I found a series of images buried in my operating system. I think they might be memories of some kind, but the images are corrupted, so I can't say. I think this must be what it's like not to know things, and I think I hate it. Bagley, this is fucking huge. Send us the images. Maybe we can help you remember. Well, if it'll set your mind at rest, I sent you the images. If you get me a clear visual of each location, I can composite it with the image from my OS and remember more of my past life. Tak to je hodně zajímavé zjištění, že Bagley nebejval vždycky jenom software, ale možná, že byl kdysi člověk. Ale jak vlastně je možný, že to jeho poslední slova nebyly přímo jeho, ale že to byly vzpomínky tím, kým byl předtím. A Vida tady už nám poslal obrázky, takže my musíme jít na nějaký ty lokace, ty nafotit a jemu by se měla vždycky obnovit část paměti. A do toho se asi pustíme někdy jindy. Hlavní série skončila, takže z hlavní série je tohle moje poslední video. Ještě jak jsem zapomněl zmínit, kdo úplně neznáte první 2 díly Watch Dogs, tak bych doporučil si hru zahrát. Je možný, že se vám ta hra líbit ani nebude. Ale kdo ví, mně se třeba líbil hlavně hlavní příběh, pokud si samozřejmě odmyslíte ty neustále se opakující mise při rekrutování postav. No, to bude z mýho dlouhého dnešního posledního videa všechno. Děkuju vám všem, kdo jste moji sérii Watch Dogs Legion zvládli sledovat až do konce
Pokud se vám tohle video líbilo, dejte mu like, sdílejte ho. Pokud ještě nesledujete můj kanál a chcete mě podpořit a sledovat aktuální videa, tak dejte kanálu odběr. Od mikrofonu zdraví Jekyll Haven. Díky za pozornost a naschle u nějaký další jiný herní série. Čau.